Budete-li mít příležitost jet po této silnici a zároveň cyklostezce ze Zbirova směrem na Zvíkovec k údolí řeky Berounky a dál na Rakovník, zaujme vás kromě krásné a uklidňující přírodní scenérie také obec Terešov. První historický záznam o Terešovu se datuje z roku 1361. Jakkoliv nebyla poloha pro osídlení nějak strategicky významná, přesto se v lokalitě usadili prozíraví předkové, aby pro sebe a své potomky založili obec se vším, co k ní patří. Časem postavili několik významných objektů. Problémy hospodářů a ostatních občanů a společné záležitosti se řešily ve dvou zdejších hospodách, jako střediscích veškerého společenského života. V letošním roce léta páně 2012 se hodně udělalo pro zvelebení této obce. Je to nejlépe vidět zejména na této návsi, na domech udržovaných s podanou péčí vlastníků. Již z dálky svítí nová fasáda bývalé hospody Údrů, kterou vlastní a postupně opravují Kessnerovi, jako domov pro svou rozrůstající se rodinu a zároveň prodejnu s výrobnou masa a uzenin. Řezníka a uzenáře Jardu Kessnera z Terešova, opravdového profesionála, který stále rozšiřuje již tak pestrý sortiment, už znají i jinde daleko zdejšího katastru. Není divu, jestliže s jeho jménem a uzeninami z jeho provozovny je spojován pojem Terešov a opačně. Máte-li příležitost, nepromarněte ji a zastavte se pochutnat si na něčem v řeznictví u Kessnerů v Terešově. Ke všemu vám popřeje dobré chuti celý Kessnerův tým. Všechny známe, my vám dobrou radu dáme, neboť právě otvíráme, prodáváme, vyděláme, co kdo chcete, tak to máme, co nemáme, objednáme, všechno známe, všechno víme, poradíme, posloužíme. Stál krámek v naší ulici, v něm párky buřty s hořčicí a bonbony a sýr a sladký mák. Tam chodíval jsem potají, tak jak to kluci dělají a ochutnával od okurek lák. A pro mou duši nevinnou pan vedoucí byl hrdinou, když po obědě začal prodávat. Měl jazyk mrštný jako bič a já byl z něho celý pryč a toužil jsem se prodavačem stát. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, kilo cukru, jeden rohlík, jedna deka, všechno máme, co kdo chcete, obchod kvete, jen si načte říct. 4 kila, 10 kilo, 20 kilo, 30 kilo, navážíme, zabalíme, klaníme se, to by bylo, prosím pěkně, mou nechat o 11 deka víc. Já nezapomněl na svůj cíl a záhy jsem se vyučil a mohl být ze mě prodavačů král. Jenomže jak běžel čas, náhle zaslechl jsem hudby hlas a z nenadání na jevišti stál. I když nejsem králem zpěváků, teď zpívám s partou fešáků a nikdo vlastně neví, co jsem zač. Mě potlesk hřeje douší a mnohý divák netuší, že mu vlastně zpívá prodavač. 5 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka, kilo chleba, kilo cukru, jeden rohlík, jedna deka, všechno máme, co to chcete, obchod kvete, jen si načte říct. Nepochybně neradi budete odjíždět z Terešova, ne-li z jeho prodejny. Budete mít obec Terešov za sebou, přejedete historický terešovský kamenný most bez obav, že se proboříte do Terešovského potoka, neboť je také letos nově opraven. Na dohled máte chráněnou krajinnou oblast Křivoklátsko. Šťastnou cestu vám všem přeje tentýž Kessnerův kolektiv.